Dane, jaký jsou podle tebe chyby při nějaký digitalizaci účetnicí, kterých se firmy jako často dopouštějí? Ono to vždycky nemusí klapnout a ty máš určitě zkušenosti z projektu. Pojď nám něco nazdílet. Chtěl bych říct velmi rád. <laughs> zase tak rád nejsem, ale zase na druhou stranu se učíme. Začal bych asi výsledky studie od Deloitte, které mě velmi překvapily. Nemám z nich radost, ale bohužel je to realita, kterou je nutné přijmout. To znamená, až 70 digitalizačních projektů neuspěje. A to díky plánování vlastní realizaci, nesouladu očekávání, nepřipravenosti týmu, zvolení špatných vlastně digitálních toolů, projektů špatně poskládaného toho ekosystému vlastně, digitálního. A dále. Je to samozřejmě otázka ceny, někdy se prostě překročí ten rozpočet až takovým způsobem, že to přestává dávat smyslu. Takže ano, těch případů je celá řada. Přiznám se, jsem trošku překvapený, kdyby v našem případě jsme dosahovali to procento 70%, tak tady dneska nesedím, mm -hmm. protože by to absolutně nedávalo smyslu, nemohli bychom si to dovolit. To znamená, my asi možná zlepčujeme tu statistiku, ale rád vlastně nazdílím i ty konkrétní projekty, kdy to nevyšlo. Dám příklad. Větší technologická firma, o kterou jsme, se, o kterou jsme usilovali uh, delší dobu. A samozřejmě by nás ani nenapadlo, že by jsme v této špičkové technologické firmě narazili na něco, co zastaví ten projekt. Schůzka s vedením, kompetentní osoby, delší dobu jsme volali po decision makerovi, aby zůstal, aby byl více přítomen. On to o nás nevyslyšel, více to přesunul na ty v uvozovkách kompetentní jedince a ty začali využívat toho, že nemusí. Mm. Začali z toho postupně vycouvávat a nakonec se to celé, si můžu použít ten výraz, jakoby rozplizlo a z celé digitalizace zbyly jak to říct, zavedené určité dílčí nástroje, které samozřejmě klientovi i nám pomáhají, ale víceméně ty klíčoví jedinci v té administrativě zůstali ve svých boxech startovních, udrželi si tu svoji práci, i včetně toho, nechci říct remcání, to je silné slovo, ale připomínání, že vlastně to nefunguje, nic moc se neděje a bude velmi těžké ten projekt znovu jako nastartovat a upřímně, aby jsme nebyli tak alibi, alibističtí a hledali jsme problémy na té druhé straně, tak to je samozřejmě i zpráva pro nás, že i naše týmy musí být v té emoční, v té vlastně jakoby emoční inteligenci ve způsobu jako řízení toho projektu, manažerského toho projektu, připravení i na takovéhle úskalí, kdy je prostě potřeba dupnout hmm. a vyžádat zpátky tu kompetentní osobu z toho vedení, aby byla konfrontována, že za takovéhle situaci ten projekt je odsouzený jako k zániku. Takže tady myslím, že i my na naší straně jsme nebyli dostatečně proaktivní a netlačili jsme tu druhou stranu, aby se vrátila zpátky k zadání k tomu, co bylo přislíbeno, k tomu, co je zapsáno, k tomu, jak by se to mělo rezovat. Takže určitě tohle je jeden z konkrétních projektů, byť jsem nemenoval firmu, uh, tak něco, co by mi nedělalo radost, ale prostě je to realita. Když bych měl zaspomínat na druhý, tentokrát je personálně mzdový projekt, zase firma, kterou známe všichni, velká, obrat v miliardách korun, tam víceméně jsme začali tak rychle, jako jsme skončili. To znamená, ten tým lidí, který měl rozhodovat o tom projektu, byli zároveň uživatelé kde asi minimálně z těch deseti lidí by 4-5 bylo nahrazeno vlastně tím digitálním tůlem. A dokonce i jedna z nich se zeptala, co to znamená pro ní, když dělá tuhle práci. Náš dotaz byl, trváte na tom, že byste chtěla dělat tuhle administrativní práci, kterou za vás může udělat systém? To znamená, že jste mezi krokem, který nedává jako smyslu ani přidanou hodnotu. Ne, zatím jsem o tom takhle nepřemýšlela a cítím se velmi ohrožena. Mm. Říkám, Ježíši Kriste, to jsme asi na špatné adrese, to nic jiného pro vás jako neudělám. Těžko bych pro vás mohl doručit nebo vám doručit řešení, které by vám dělalo radost v práci, kterou děláte dneska a nic by vám nepřineslo, kromě dalšího nákladu za digitální tool. Takže ano, i tohle se nám sem tam jako přihodí. A myslím, že tady se to nedá ani nějakým způsobem jako změnit a posunout. Tam to musí uzrát. Uzrát to znamená, že si zákazník uvědomí, že má dneska 10 person, 10 krán mzdový náklad, který mu přináší určitou přidanou hodnotu, věnuje se určité režii a dokavať on sám nemá problém hradit těchto 10 úvazků, tak se to jako nezmění. A vůbec si nemyslím, že by ty lidi nebyli schopni dělat jinou práci, která dává větší smysl. To si nemyslím. Ba naopak, když se podíváte na fluktuaci, na těch pozic, které se týká digitalizace, tak je obrovská, protože čím mladší generace a modernější máte, tím méně vás baví přepisovat nějaká data. Hmm. Do počítače, personální, mzdová, finanční, účetní, přepisovat faktury, přenášet, importovat, exportovat něco, co ty uh, systémy si navzájem zvládnou prostřednictvím API, API rozraní sami. Takže tohle je asi jenom takový jako zamišlení, co se odehrává v těch projektech. Není to většinové, ale, ale odehraje se. Ty si řekl vlastně jedno děsivý číslo, jo? že 70% projektů selže. My v této branži podnikáme, co můžeme udělat pro to, aby jsme to procento snižovali, protože je děsivý. Rada Adame je jednoduchá. Potřebujeme zvýšit množství projektů, které realizujeme, a aby jsme samozřejmě tuhle statistiku jakoby narovnávali. To znamená přece firmy, které dělají úspěšně, to znamená, že projekty, které dávají smysl a opravdu jako digitalizují a posouvají ty zákazníky, tak se šíří sami vlastně referencí. Úplně, úplně nejlépe. Je to nejlepší marketing, je to lepší než tohle video, je to prostě to nejlepší, co můžeme dělat. Asi jich potřebujeme více, to znamená, potřebujeme více firm, aby se připojovalo jak na naši stranu, konkurence, nekonkurence, tak na tu stranu zákazníckou, To znamená, aby bylo více firm, zákazníků připraveno na změnu, která je stejně čeká. To znamená, buď do ní budou investovat teď s nižšími náklady, nebo z donucení, až konkurence prostě bude vykazovat úplně jiné čísla, později, a to za vyšších nákladů. To znamená, je to, je to právo volby, takže můžeme apelovat, můžeme točit tyto videa, můžeme se bavit na webinářích, můžeme psát články, můžeme dělat to, co dělají všechny firmy, které jsou na startu mm, nějakého projektu inovačního, který vstupuje, který si získává své, své zákazníky. To asi jediné můžeme dělat. Já s tebou souhlasím. No. Já si myslím, že velkou úlohu tam hraje edukace, prostě ukazovat ty, ty, bolesti, na kterých to selže, tak ukazovat, vysvětlovat, jak jim předejít, co proto musíme udělat, aby jsme jim předešli. A pak souhlasím i s tím dělat více úspěšnějších projektů a ty vlastně ukazovat navenek. Já si myslím, že podnikatele často chtějí být inspirováni, že vlastně všichni ve finále řešíme úplně stejné problémy a když to funguje Frantovi vedle, tak, tak by to mělo fungovat i nám a s tím správným nastaveným jako mindsetem, takže já s tímhle s tím souhlasím. A zaplať pámu, že vlastně i, ten, i ty digitální, digitální tuly nám umožňují dobrou segmentaci a personalizaci toho řešení. To znamená, není to o tom, že budu mít krabicové řešení, které prostě cpu jak baťat cvičky každému klientovi a přesvědčují, ne, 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 ty máš sice jiný procesy, ale tohle je ideální řešení pro tebe. Tohle samozřejmě není ten příklad toho projektu. My se vlastně ptáme, nenutíme jim žádné aplikace, díváme se, co používají, nabízíme, necháváme si je hrát v demo instancích, oni sami navnímají, co je pro ně nejzajímavější. Když se dostanou do slepé uličky, my zase vytáhneme, my nejsme nejlepší na světě, ale vytáhneme ty zkušenosti z těch projektů, kdy to fungovalo tímhle způsobem. Někdy dokonce i propojujeme klienty mezi sebou, aby řekli svoji zkušenost. Jaký to bylo, protože my samozřejmě stojíme na té druhé straně, není na to se zeptat klienta, který prostě dva, tři roky už v tom digitálním toolu jede a teďka poslá od toho klienta. Já jsem slyšel, že to řešení, které bychom měli implementovat, že vlastně není moc funkční, že to není úplně povedené. A ten klient odpovídá, no nerozum tomu, kde jste vzal tuto informaci, my v tom děláme, děláme v tom tímhle způsobem. A když vás poslouchám, tak se dívám, že jste, jak to říct, nezměnili některé procesy, hmm. které my jsme dělali úplně stejně jako vy, takhle Jestli. jsme pracovali s těma fakturama, takhle jsme doplňovali ty metadata, ale to nevedlo. Také jsme koukali na to kručící se kolečko, místo aby jsme v noci natáhli 50, 100, 200 faktur, tak tam ta účetní vlastně seděla a koukala se v tom reálném čase, když nemusela jenom jí to buď nikdo nedoporučil, nebo jí někdo jí to nedal, když se nechal doporučit jakoby, jako příkazem, že teda nedělej tuhle práci tímhle způsobem. Prostě je potřeba dodržovat i, i to know-how, i to best practice i u těch samozřejmě digitálních nástrojů, aby to samozřejmě přinášelo svoje ovoce. Podepisu v plném rozsahu. Díky moc za to. Není zač.